Vítejte u nového videa, tenhle týden byl pro trhy velmi důležitý díky informacím, které vlastně přineslo poslední zasedání federálního rezervního systému a my si proto ty informace hned na úvod dnešní analýzy zevrubně uvedeme a zároveň i pro vás vysvětlíme. Tak jak jsem vlastně slíbil už na středečním streamu. Jinak následující týden bude stream zase ve středu a budu zde zase s hostem, a to tentokrát se šéf redaktorem Rockland Honzou Berkou, za kterým už jsme měli stream zhruba tak před měsíce, možná už je to další doba, je zase úplně jistý. A budeme samozřejmě řešit hlavně tu měnovou politiku, protože Honza Berka co se týče měnové politiky centrálních bank rozhodně velká kapacita a třeba i přinese nějaký nový vhled do tohoto tématu. Ale nebudeme řešit jenom jednu věc, budeme se zabývat celkově těmi posledními události, událostmi, které jsou vlastně pro trhy momentálně podstatné. V každém případě nezapomeňte dát dnešnímu videu rozhodně like a určitě dejte případně i odběr našemu kanálu. A také se můžete stát klidně našimi patrony skrze link, který je v popisku videa. A to ještě nezapomeňte, že já nejsem žádný finanční poradce a vše, co vlastně uslyšíte během dnešní videoanalýzy, je můj vlastní názor na trh a ekonomiku. Zkrátka, používejte svůj vlastní hlavu, používejte a uh, svoje vlastní znalosti, že jak to znáte, vždycky prostě nakonec to investiční rozhodnutí musí vyplývat z vaší hlavy. Vy se akorát můžete dozvědět nějaké nové informace, něco se případně naučit, ale to je tak všechno. Poslední rozhodnutí je vždycky nakonec na vás, mířte se s tím, že to tak v reálném světě prostě funguje. Tak a my teda začneme, začneme tím, co vlastně jsme se dozvěděli, potom posledním zasedání FED. Já mám hrozně rád ta zasedání, po kterým vlastně následuje nějaká ekonomická projekce, protože ta ekonomická projekce nám letos může napovědět o těch dalších vlastně krocích toho federálního rezervního systému. Ono to vlastně platí jakékoliv centrální bance, protože z té, z toho, z té vlastně projekce vyplývá to, čemu ta centrální banka dá se říct věří, na čem tedy, spíš na čem zakládá tu svoji měnovou politiku, a ono, když si to potom poskáte hezky do sebe, tak vám z toho něco vychází. On totiž FED poslední zhruba rok, roka půl v podstatě funguje přesně podle manuálu. Pokud nechápete, proč federální rezervní systém, nebo teďka obecně ty centrální banky, jak teďka bojí s inflací, dělají to, co dělají, tedy že se snaží o ty restrikce a snaží o se dostat tu inflaci pod kontrol, pokud tomu nerozumíte a nech ne nejste si úplně jistí, proč vlastně. Uh, proč vlastně očekáváme třeba, že ty úrokové sazby půjdou zase nahoru, tak je třeba opravdu, pokud vás to teda samozřejmě zajímá, chcete v těch investicích nějak jako delší dobu působit, než že to není jenom pro vás, řekněme, nějaká krátkodobá záležitost, tak byste měli jednoduše vědět, proč prostě ty centrální banky se snaží s tou inflací bojovat a na základě vlastně ty inflace. Ta inflace je taková, taková naše proxy. Pokud ta inflace je pořád vysoká, tak by ty úrokové sazby pořád měly jít nahoru. Měly by zkrátka pokračovat ty, ty restrikce i nadále. Pokud třeba právě ta centrální banka zveřejní projekci, ve které počítá s tím, že ta inflace zůstane zvýšená po nějaký delší čas, tak automaticky z toho můžeme odhadovat, že zkrátka ty úrokové sazby, i když třeba teďka došlo k pauze, zase vzrostou v nějaké dohledné době. Proto je velmi dobré pracovat právě s těmi, uh, s těmi informacemi, které nám ty centrální banky sdělují. Protože i podle toho se dá investovat, podle toho si můžete nastavit svoji řekněme, třeba investiční horizont nebo investiční strategii. Pokud to neznáte, tak uh, máte problém. Respektive. Záleží, co jste za typ investora, ale pokud, já si myslím, že obecně, pokud jakkoliv investujete na finančních trzích, tak je to určitě dobré znát, ať jste jakýkoliv typ investora, já si myslím, že to vlastně v podstatě je úplně jedno, vždycky se to hodí, vždycky se hodí vědět, proč ty centrální banky dělají to, co dělají a jaké to má potom implikace pro ty vaše investice, tedy vlastně, jak to ovlivňuje ty vaše uh, nákupy na trhu, jak to ty trhy ovlivňuje a tak dále a tak dále jsme mohli pokračovat. Do večera. Uh, co se teda týče, uh, co se teda týče tý, to, těch informací, které zazněly po tom posledním zasedání, tak uh, ne, pro mě je nejdůležitější ten dotplot, který byl zveřejněný, protože v to, z toho dotplotu právě vychází, že co se týče nějaké té, nějakého toho střední dobího horizontu, ta americká centrální banka pořád počítá s tím, že ty úrokové sazby nejenom, že zůstanou na těch restriktivních úrovních, kde jsou nyní, ale budou ještě pravděpodobně vyšší. Hodně se teďka jako množí názory, že to no, totiž na to vícero pohledu. Ono se zdá, že ty trhy jako by to je ekonomické projekci federálního rezervního systému moc nevěřili, tak jsme mohli vidět, že i potom vlastně zasedání Fedu, i když teda z toho vyplývá, že by ty úrokové sazby měly ještě v letošním roce dvakrát právě vzrůst, minimálně o 4% oboru, tak stejně ty trhy rostou. Což mnozí komentátoři právě zdůvodňují tím, že trhy prostě tomu Fedu příliš nevěří. Ale ono to má ještě jedno možné zdůvodnění, a to je, že naopak, že trhy věří, že ty úrokové sazby vzrostou ještě dvakrát. Což právě znamená, že Fed vlastně pořád věří tomu, že ta americká ekonomika to je schopna absorbovat, že je dostatečně odolná vůči těm restrikcím, a Fed tomu natolik věří, že je schopen zkrátka zakomponovat do těch svých projekcích ještě ty dva hajky. Můžete mít na to právě výsledou pohledu, nedá se říct, že by platil jenom jeden a já bych si dovolil tvrdit, že většinou právě ti komentátoři uh, spíše to zdůvodňují tím, že trhy nevěří, že ty sazby ještě porostou, naopak já bych si řekl, já bych řekl, že ty, že ty trhy věří tomu Fedu, že to opravdu berou vážně, že ty další dva hajky ještě budou a právě proto věří tím pádem tomu, že vlastně, co se ještě pořád neděje, a že ta krize tady není, Bo ekonomická recese, ekonomická krize, že je zkrátka ještě velmi daleko, nebo velmi daleko. Že to není úplně jako zahumny. Právě naopak, jakmile FED nebude, uh, nejenom že nebude už vyšovat sazby, ale uh, že vlastně úplně obrátí, že tady dojde k tomu úplnému pivotu a začnou ty úrokové sazby snižovat, tak to je právě ta chvíle, kdy se trhy mohou začít docela dost bát protože to tak historicky vždycky bylo, za chvilku si to ukážeme, už jsem to několikrát zmiňoval a já si myslím, že je docela vhodné si to čas od času zase zopakovat a vysvětlit si to. Takže tady máme před sebou dotplot, ale já použiju ještě pro vás další, úplně to stejný diagram, ale kde máme i právě uvedený ten terminal rate, tedy tu mediánovou hodnotu pro ty jednotlivé roky, které tady můžeme vidět, a plus i mediánovou hodnotu z té ekonomické projekce, kterou FED zveřejnil v březnu. My můžeme sledovat, že pro letošní rok ten terminal rate, tedy ta mediánová hodnota z března a od března vlastně vzrostla o půl procentního bodu z 5,1% na 5,6%. Tím pádem ke konci roku, pokud nevíte, co je to terminal rate, tak vlastně ke konci roku by měla být úroková sazba 5,6%, tak to tak alespoň vidí ti jednotliví členové FOMC. Upozorňuji, my jsme to téměř zapomněli říct s Matěm v minulém streamu, ale vlastně tady tohle to celý, tady ten dotplot, tady ten diagram, je jenom projevený názor těch jednotlivých členů FOMC. Není to nic jako stoprocentně daného, že to tak musí být. Právě proto upozorňuji, že kdyby FED najednou otočil, kdyby najednou začaly ty úrokové sazby snižovat, tak je to naopak pruser, protože to by znamenalo, že vlastně snižují ty úrokové sazby kvůli něčemu velmi špatnému, kvůli něčemu, co tu ekonomiku, řekněme, zlomilo a ty trhy by automaticky reagovali tak, jak umí reagovat na takové chvíle, v takových chvílích a to je zdý plach. Takže mediánová hodnota pro letošní rok vzrostla na 5,6%, když bychom to měli brát vážně, tak vzhledem k tomu, na jakých úrovních jsou nyní úrokové sazby, ten, ten range je 5 až 5,25%, tím pádem bychom měli ještě čekat minimálně dva hajky, už to podstatního bodu, nebo, nebo možná jeden hajk, o půl procentního bodu. A to si myslím, že k tomu se asi neodhodlají. On to, mimochodem, on to vlastně i předseda federálního rezervního systému řekl, že nás, on to řekl explicitně, že dvakrát během toho, během té tiskovky, pokud se, z toho, z té, tedy to, toho úvodu, té, tého úvodní osmi, 9 minutové řeči, tam on vlastně zmínil, že ty dva hajky nás čekají. Zároveň vůbec neřekl, uh, že by neřekl žádnou zmínku o dezinflaci, neřekl žádnou zmínku o soft landing, alespoň já jsem to tam teda nezaznamenal. A ona ta informace, které nám vlastně ten federální rezervní systém podá, tak není jenom o tom, co je řečeno, ale i o tom, co není řečené. Protože ještě v březnu, pokud se nepletu, tak to slovíčko dezinflace zaznělo asi tucetkrát, na teďka nekecám, ale fakt pokud si správně vzpomínám, tak na těch předchozích dvou zasedání jsem to slyšel docela hodněkrát a i když potom ještě Paul někde řečnil, tak taky to slovíčko dezinflace zaznívalo docela dost často. Ty trhy potom samozřejmě na to reagovaly dalším kurzovým růstem, posílili, protože už to vypadalo teda, že ty úrokové sazby teda už nevzrostou a že už teda jako všechno super a že inflace bude za chvilku pryč. Teďka to nejenom, že to neřekl, a dokonce pověděl, že teda ještě dvakrát ty úrokové sazby zřejmě porostou. Co je ale pro ty trhy hrozně paradoxně, nebo paradoxně, co je, co je jednoduše Hodně medvědí, nebo já to teda považuji jako medvědí. Já si, já tomu nevěřím taky, že, ty, že, že ten terminal rate pro ty následující dva roky je přesně takhle daný, protože já jsem totiž jeden z těch, co věří tomu, že ta ekonomická recese přijde a že americká centrální banka bude muset tu svoji měnovou politiku docela dost přeorientovat úplně kam jinam nakonec. Ale v těle těch chvílích to berme tak, jak to je. Máme dostupný nějaký diagram, máme vlastně dostupný ten názor těch jednotlivých členů toho federálního výboru pro volný trh. A tím pádem bychom to měli určitě brát vážně. A pro ten rok 2024 je ta medianová media, media mediánová hodnota 4,6%, to jsou pořád restriktivní úrovně. Vzrostlo to z 4,3% z ekonomické projence březnové. A pro rok 2025 je ta mediánová hodnota 3,4 Vzrostlo to teda z 3,1 Ono se dost mluvilo o tom, který ty úrovně, dřív ještě v minulém roce se dost mluvilo o tom, který teda ty úrovně vlastně, úrovně těch sazeb jsou restriktivní, protože my máme vlastně úrovně, které jsou restriktivní, které jsou neutrální a které vlastně fungují spíš jako stimulace té ekonomiky. A Mluvilo se spíše o tom, teda spíše o tom, mluvilo se zkrátka o tom, že ty úrovně, cca 2,5 až 3% jsou už neutrální. Tím pádem nám z toho vychází, že vlastně americký Fed počítá s tím, že ještě do konce roku 2025 zůstanou ty úrokové sazby na restriktivních úrovních. To je docela dost velké jako překvapení, že se toho pořád drží a dokonce ještě ten... ten, ten terminal rate, tedy to je očekávání, tím pádem ještě pořád roste. O, ona je potom otázka proč, protože teďka jsme vlastně mohli sledovat, že ta, inflace, že ta celková inflace měřená skrze CP, CPI docela dost klesla, ale my musíme vycházet hlavně z inflace, která je měřená skrze PC a hlavně z jádrového PC, to já dost často zmiňu, že vlastně americký FED na oko ignoruje, ignoruje ten, koš, které je měřený skrze CPI, proto čím dál více snažím zmiňovat právě ten, tu druhou metodiku. A právě z toho vyplývá, ono to vyplývá z té jejich projekce, že, je, že ta jejich projekce pracuje s tím, že jádrová, jádrová, vlastně inflace, měřená skrze PC, tak má se dostat do těsné blízkosti těch 2%, tedy toho inflačního cíle, až, v tom, až během toho roku 2025, Tady máme tím pádem ten hlavní důvod, proč americký Fed počítá s tím, že ty úrokové sazby zůstanou zvýšené po mnohem delší dobu, než jsme mohli třeba ještě předpokládat v první polovině toho minulého roku. Za ten rok se toho stalo hrozně moc. A uvidíme co z toho nakonec teda vyplyne, jak moc teda ta inflace bude klesat i ty následující měsíce, protože my vlastně pracujeme s nějakým měnovým horizontem, připomínám, že ty restrikce, které, no vlastně FED zvyšuje úrokové sazby od března minulého roku a když počítáme s měnovým horizontem zhruba rok, tedy že to má spoždění, a zhruba ten rok, Friedman říkal, že to může být až dva roky, a tím pádem ten největší dopad bychom měli sledovat během druhé poloviny letošního roku a ještě začátkem toho následujícího roku na tu reálnou ekonomiku. Tím pádem zatím víme ještě kulové a musíme si počkat na nová data. Musíme si počkat, jak to bude vypadat, musíme si počkat na to, jak ta americká ekonomika bude opravdu odolná. Zatím to totiž vypadá, že je hodně odolná. Ona je totiž. Ono totiž to očekávání v minulém roce bylo celos přehnané, jelikož ještě předtím, než Fed začal zvedat úrokové sazby, tak ty akciové trhy začaly vlastně už na začátku roku, ne, ne Bitcoin ještě dřív, Bitcoin už Bitcoin už od listopadu klesal, od, od listopadu 2021. Akciové trhy začaly klesat to a něco později, zhruba nějaký 2-3 měsíce, tam byly ty, byl tam začátek těch velkých propadů. A ty trhy tehdy reagovaly až moc. Řekněme hystericky, na to, že teda mají být úroko, na to, že růst ty úrokové sazby, protože ty trhy nevěřili tomu, že ta americká ekonomika to ustojí. Nyní jsou naopak všichni na jednou z toho hrozně pav, že úrokové sazby máme nad 5%, což je úplně něco nemyslitelného. Dokonce máme už i reální úrokové míry uh, uh, kladné, pokud to teda, pokud teda ten referenční úroková sazba je právě ta základní úroková sazba. A nic se pořád neděje. No, my jsme tady problémy, nebo nic se neděje, to berete s nadsázkou, tam samozřejmě takové to, ty komerční banky, že jo, teďka nám popadaly, bylo jich byly docela dost velké, opravdu velké komerční banky bylo, ale pořád jich bylo jenom pár, jo, že se pořád dá říct, to jsou jediné případy, celkově je ten bankovní systém v pohodě, což samozřejmě o těch o, oficiálních míst pořád právě slýcháme. Já bych na to ale pořád, bych si dával hodně velký pozor, protože o, on ten, Ono totiž pořád ten problém neustal a pořád se to může zhoršit. Tady ta situace, ono to ze dne na den najednou. Na ze dne na den zjistíme, že prostě dalších několik bank je před bankrotem a to by mi potom, může mít hodně rychleji spát. Co bych ještě k tomu tomu řekl? Já jsem měl ještě jednu myšlenku na jazyčku, ale úplně se nejsou když tak se k tomu vrátím. Pokud byste chtěli, měli nějakou otázečku, můžete v komentářích samozřejmě se zeptat ono to totiž není úplně jednoduchý téma, ale snažím se to vysvětlovat tak, aby to bylo, řekněme, abyste to byli schopni schroustat, skoro všichni. Předpokládám, že většina z vás mě sleduje dlouhodobě, takže už máte páru víceméně o čem mluvím. To je hrozně moc důležité, takže se když tak nebo no, můžete přijít na na, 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 streamy a tam se samozřejmě snažíme odpovídat. Každopádně, ten dotplot už je propsán na Futures Rates a dle tedy metodiky FedWatch, a bychom se měli v 26. července dočkat dalšího hajku. A to tady o, ten, o těch čtvrtprocentních bodu. Dle metodiky FedWatch je ta pravděpodobnost v těle těch chvílích 75%. Se podívám ještě na další. Uh, 20, da zase to další zasedání by teda mělo to zůstat tak, jak to je. Že jsme se neměli posunout, ale co to listopadové. Taky, taky, tak, taky. Takže zatím jako z trades vyplývá, že jeden hike na následujícím zasedání určitě, ale potom ty trhy už moc to nevidí. Do konce roku koukám, že už moc nevěří tomu, a tomu růstu. Naopak, spíš pro ponechání do konce roku, anebo dokonce podstatná část už tady propisuje spíš pokles. Jo, prosinci, že už někteří už někteří to teda vidí minimálně o ten 4% bodu zase dolů. Z, těch, z toho range 5,25 na 5,5. Uvidíme, jak to teda dopadne. No. Připomínám, co jsem vlastně říkal hnedka na začátku skoro, tak pokaždé, když americký FED zvyšoval ty úrokové sazby a jakmile dokončil ten cyklus těch úrokových sazeb, tak po jisté době se to všechno začalo rozpadat, a v tu chvíli, kdy teda došlo k tomu takzvanému pivotu, tím, že vidět, pivot, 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 pivot a tak dále a tak dále. Jakmile ten FED začal ty úrokové sazby snižovat, tak v tu chvíli došlo k těm největším propadům, protože si všichni uvědomili, že jakmile ta centrální banka se snaží stimulovat tu reálnou ekonomiku za každou cenu, tak je důvod opravdu z toho trhu se stáhnout. Protože máte tu autoritu. Vy když vidíte, že ta autorita se snaží zachraňovat něco, tak samozřejmě jste opatrní. Máte tendenci ten kapitál z toho trhu uh, sundávat, dávat pryč a stahovat, to je nejlepší A proto teda ten argument nejrůznějších jako komentátorů, že trhy nevěří tomu, že FED ještě dvakrát ty úrokové sazby zvýší, a proto teda ty trhy rostou i bych si dovolil tvrdit, že není úplně, úplně ta nejlepší varianta. Jako má to smysl, má to logiku, ale podle mě ty trhy rostou paradoxně kvůli tomu, že Fed ještě vidí, nebo tedy má to v té projekci, že ještě ty dva hajky přijdou a když teda Fed vidí ještě do konce roku dva hajky, tak přece v letošním roce ta recese jako nemůže přece přijít. Nebo minimálně ta autorita to ještě v tom nevidí že to nevidí na těch datech, že by byl nějaký problém. No tak do té doby můžeme přece růst. No co, no jsou úrokové vyšší. To no nevadí, přece do toho stejně do toho můžeme naskákat. Vystoupili jsme minulý rok uh, ve velkém. Uh, pořád ještě určitě co dohánět, že jo? Takže pořád ještě to můžeme honit na rozetej vlak, protože je ještě dost času, že jo, půl roku je dlouhá doba, než může dojít nějaké změně. No a takhle ty trhy pravděpodobně, podle mého názoru, přemýšlí. Jo, nemám samozřejmě patent na pravdu, ale ani nemám kušťalovou kouli, ale řekl bych, že tady ta že tady tenhle, tady to vysvětlení, které jsem vlastně nastínil, tak podle mě dává mnohem větší logiku. A nebo částečně to můžou být dvě věci, samozřejmě. Ono se nedá říct, že jenom jedno to vysvětlení je správné. Jo, nemám problém s tím, že i to první vysvětlení má smysl a že určitě mnozí na tom na, na to spekulují na trhu, ale spíš si myslím, že větší váhu má právě to, co jsem, tomu, čemu se vlastně přikláním. Tady ještě taková poslední zajímavost a já jsem to chtěl ukázat hrozně dávno, vždycky jsem na to zapomněl a to jsou právě spotřební úvěry, spotřebitelské úvěry z kreditních karet a ty neustále rostou a rostou a rostou a rostou. Nějaký zádrhel se odehrál akorát v prvním kvartálu v letošním roce, že to trochu jako zpomalilo, ale jinak to pořád je nahoru, nahoru a nahoru. Uh, tady tohle lze taky určitě brát jako jistý, jako jistý signál, že jakmile už nebudou schopni tady tihle ti, uh, jak, jakmile ten retail nebude schopen si brát ty nové úvěry na ty kreditní karty, tak to je rozhodně uh, význam, významný signál, protože v ty reálné ekonomice ta poptávka zač začíná slábnout. Ta poptávka je podle mě hrozně moc uměle vyhoněná právě tady, tímhletím. tady tímhle tím, tady těma různýma kreditníma kartama a podobně, v Americe je prostě, v Americe je to strašně rozšířený, pro nás je to třeba nepochopitelný, protože my s tím ani moc nepočítáme, protože my kreditní karty tady moc nemáme, málo kdo si může, málo kdo má až takový suprový příjmy, že si může dovolit kreditní kartu využívat v podstatě na denní bázi, a já si hlavně myslím, že úplně jako tady tuhle tu kulturu, že v tom, že a i kdybych na to ty peníze jako fakt měla, bych mohl ty kreditní karty fakt jako využívat v velkým nějakým masovním měřítku, to bych to stejně asi nedělal. My jsou tam tyž různé různější výhody, různější cashbacky a tak dále, proto ty lidi se s ním snaží platit, ale je to, je to jako. Nechci, nechci to jako kritizovat za každou cenu, ale ty kreditní karty jsou podle mého názoru fakt jako docela dobrá pás, protože jakmile uh, to přeženete, tak vás, tak tak ten, ten jako profit z toho v podobě těch nejrůznějších, nejrůznějších, raz, dva, tři nejrůznějších cashbacků, a vlastně, že, že je to přivýšeno případně tím, že prostě nejste schopni potom to splácet. A musíte platit, platit ty šílené úroky, které na těch kreditních kartách je. A to jsme trošičku odbočili. Tady je skutečně o to, že je to určitě jeden z těch ukazatelů, který můžeme sledovat, takmile ten objem těch těch kreditních, těto, těch, těch spotřebitelských úvěrů z těch kreditních kart začne výrazně klesat, tak je to určitě významným signálem, že už teda to asi prasklo. Můžeme, můžeme to takhle vzít. A můžeme i sledovat, že když to prasklo právě v tom roce 2020, to byly významné propady. Že jako ta snaha to jako splácet, tady tyhle ty úvěry, byla docela dost velká, že pak trvalo to jenom víceméně, a ty největší propady byly půl roku, no, jenom. Ale tady si můžeme všimnout, ne vlastně ne, to je od toho to až prasklo. No, ani ne půl roku, no ty největší propady byly nějaký tři měsíce, tři čtyři měsíce, pak se to srovnalo a od to od dubna minulého roku zase vidíte tohle, jak se to, jak to šíleně nabopnalo za nějaký dva roky. Takže pořád ta reálná ekonomika ve Spojených státech je docela dost silná, respektive ta poptávka je v té ekonomice strašně silná, vidíme to právě i na a nezaměstnanosti, protože je pořád historicky na těch nejnižších úrovních. Ve Spojených státech pořád je to pod těmi 4%, to tě je strašně málo. Fed potřebuje ty úrokové sazby dostat mnohem, mnohem výš. Minimálně, pokud si teďka vzpomínám, on to ukaz, oni to ukazovali i v ty poslední projekce. Já teďka nechci hledat, protože by mi to trvalo nějakou dobu. Mám pocit, že oni projektují pro, pro ty následující roky nějakých 5,2% nebo něco takového. Jako, počítaj rozhodně s nějakým jedním procentním bodem, jo, že, te, že zhruba, teď se nejsou úplně jistý, ale počítaj s tím, že ty, uh, že ta nezaměstnanost ve Spojených státech o ten jeden až 1,5% a procentního bodu by měla vzrůst, což jsou mimochodem jako miliony nezaměstnaných, to no, se nezdá, že to vypadá jako nic moc, ale pod těmi procentní body jsou docela, do, je docela dost jako životu, je docela dost osudů, což samozřejmě není jako příjemný, máte nějakou tu empatii teda. Bo když si to pod tím představíte, když to nebudete brát jenom jako čísla, tak prostě automaticky každý procentní bod nahoru, co se týče nezaměstnanosti, znamená v takovým státě, jako jsou Spojené státy, tak znamenají právě miliony lidí na ulici, na, uno, na ulici jako na dlažbě, jak se říká. U nás každý procentní bod nahoru prostě znamenají zase 100 tisíce lidí prostě bez práce. Tak, to bylo co se týče toho makra asi všechno, koukneme se na cenový grafy. Dneska to bude trošku delší, jak jste si všimli, protože to bylo třeba všechno vysvětlit. Takže pokud by vás něco napadlo, případně do komentářů, můžete úplně bez problémů se zeptejte a jdeme teda na cenový grafy, už jsem to přepnul. Zase, že všechno funguje. Každopádně dávejte určitě odběry, pokud jste nedali like dnešnímu videjku, tak to určitě napravte. A, a když budete mít nějakou otázečku, tak komentářů. komentářu. A začneme teda týdenním grafem Bitcoinu. Já si myslím, že v těchto těch chvílích je asi evidentní, že teda bíci můžou slavit. Protože jednak otestovali... To je na tom ten paradox. Já jsem hrozně chtěl, aby jsme těch 25 000 otestovali. Protože jsem to považoval jako takovou tu první úroveň která je opravdu jako solidnější. Ono se to samralo kolem těch 27 000 dolarů a já jsem říkal, že tady tahle hladina je prostě prd a že chci otestovat něco silnějšího. To bylo právě těch 25 000 dolarů. A už hnedka, když jsme se mohli kouknout třeba na ty, na ten, na ten čtvrtek a na ten pátek, na těch nižších timeframech, na hodinovce, tak tam šlo vidět, že tam ty výkupy hnedka jsou. Tam šlo vidět, že se to hnedka, že to hnedka mnozí berou jako příležitost, což bylo velmi dobré znamení a už prostě v pátek jsem tušil, jak to dopadne. Jo a fakt, ta, ta neděl, nedělní, ta týdenní svíce vypadá velmi dobře v těchto těch chvílích. Máme tady de facto pin bar, otestovali jsme docela slušně, ne úplně plně, nebo nebyli jsme na té horní hranici, tak jak to mám zakreslení toho pásma, ale v těchto těch chvílích to vypadá velmi dobře, takže tady není co řešit, tohle jako bullish. Sice jsme ztratili minulý týden, ten dvousetýdenní klozavý průměr a 20 týdenní klozavý průměr, respektive jsme měli close pod tady těma, dynamickými úrovněma, ale tady vidíte, že se to snaží vrátit zpátky. Nejsme nad tím, což je blbý, ideální by bylo, kdyby ta týdenní svíčka zavřela nad tím, ale ono, když se na to koukám na hodinovce, tak tam možná ještě nějaké impulzy do konce dneška přijde. Nedělil bych se tomu vůbec. Tím pádem bychom měli otestovaných 25 tisíc dolarů, tady tu naše klíčovou kurzovou, kurzové pásmo. Zároveň bychom se, a tím pádem ten výsledek samozřejmě, jak, jak vypadá na, na grafu, tak je docela dost solidní. A já si pamatuji, ještě teda, vlastně o tohle už index, to není Binance. A objemy teda, no objemy jsou hodně průměrné. Objemy jsou průměrné, ale tak jako je červen, no, druhá polovina červená už. No a jenom ty objemy se mi úplně nelíbil, no. Ale co se na denní, jak to vypadá. Jako ty objemy nejsou nic moc, ale ta svíce vypadá dobře. No, skoro bych zapomněl si úplně na ty objemy. No a já bych řekl, že to je v pohodě. Jako i když ty objemy jsou slabší, tak uh, máme léto a během toho léta můžeme, můžeme uh, prostě počítat s tím, že, ty, že to volum bude klesat. Ale samozřejmě je to dílčí, jenom dílčí úspěch, pokud teda ten, ta týdenní svíce zavřete zavře v této podobě, tak nemalovat vzdušní zámky a že teda máme jako lokální lou a jdeme zase, já nevím, na 30 tisíc dolarů. Já bych řekl, že těch 30 tisíc dolarů spíš jako neprolomíme během června, jestli se dojde k průlomu téhle úrovně, tak jedině až, že ten trh prostě na to nemá sílu, to vidíte. Ty poslední týdny, jak se to samralo, těch posledních mnoho týdnů. Jakým způsobem se to vyvíjelo, aby bylo strašně překvapené, když by se to odrazilo od toho aktuálního supportu a najednou to udělal ují, přes 30 tisíc. Tomu vůbec nevěřím v těch chvílích, protože tam ty objemy právě nejsou. Ta aktivita tam není. Je dílčí úspěch, že se podařilo obránit support, protože to v těch chvílích vypadá dobře, pokud takhle ta svíce zavře, tak OK. Ale nemalo, opravdu bych si nemaloval nějaký něco extra pozitivního, nevidím to úplně na tom. A jak říkám, já nemám samozřejmě na křišťálovou kouli nevidím do budoucnosti, ale v těchto těch chvílích mně přijde spíše jako reálný, že během toho léta se nám to bude právě samrat mezi tím 25 až 30 tisíci dolarů. Něco podobného, co jsme právě viděli minulý rok, kdy my jsme se vlastně uh, zhruba v polovině června minulého roku dostali k těm 19 tisícům dolarům a potom jsme právě jak ping míček to prostě lítalo od, od toho supportu No, případně po uh, těch 25 000 dolarů po tu rezistenci, tehdy, tehdy rezistenci, pak bylo ještě něco lokálnějšího na těch cca 22 tisících dolarech, od čeho jsme se taky dvakrát v podstatě odrazili tady a tady. Něco podobného bych se dokázal představit i tentokrát. Jo, až potom třeba během uh, podzimu dojde k nějakému průlomu nahoru či dolů, fakt nevím. Nevím kam to půjde, samozřejmě, já, moje st strategie, netajím se tím nějak, počítá s cca těmi 12 000 dolary. Uh, můžu se samozřejmě mít, může být úplně vedle, ale to se bude hlavně odvíjet právě od toho makra. Se, teka se rozhoduje o vývoji toho trhu v té reálné ekonomice. Jakmile začne růst zaměstnanost, jakmile Fed bude nucen snižovat sazby, tak je to velký špatný a ty trhy zřejmě budou mít opravdu strach a budou ty investice všichni v vozovkách všichni z toho trhu stahovat, aby si to samozřejmě uchránili. Protože to tak vždycky bylo. No, vycházíme z těch minulých dá, vždycky to tak fungovalo. Tak, co se týče denního grafu, tak my se pořád držíme vlastně v rámci toho klesajícího kanálu, jak můžete sledovat. A teďka testujeme tu lokální rezistenci těch 27 000 dolarů. Vidíme tady, že došlo k zpomalení toho, té setrvačnosti. Ještě je velmi pravděpodobný, že v, že v tomto týdnu že dojde k nějakému retestu těch 25 000 dolarů. Já si to myslím, že k tomu asi dojde, protože ono nám to zrovna vychází docela na... Tady na volume profile nějaká, Počkej se na to podívám pořádně. Jo jo, tady je, jaká, tady, tady začíná nějaký high volume no, taky pidi na volume profile, jak ukazuju, kurzorem. Zároveň tady máme teda tu rezistenci, zároveň máme blízko horní hranici toho kanálu, což vlastně funguje jako trendovka to je klesající struktury, kterou máme už od poloviny dubna. Takže počítáme o toho high tady. Takže já bych to viděl ještě prostě na nějaký retest, no, minimálně. A pak se uvidí. Tak se, jako, ono to nevypadá na první pohled, ale teďka je to hrozně zajímavý. Teďka je to opravdu já nevím, já bych řekl, že to je mnohem více zajímavý, než když to dělalo tady tyhle ty šílený jako uh, spiky spajky nahoru, protože to úplně jako mě, podle mě to nedávalo vůbec žádný smysl, uh, že to bylo jako vyhoněný právě tím, těmi různými, no vysvětloval jsem to tehdy, že on vzrostl stran strašně balance sheet. A mimochodem ta, všechna ta likvidita vytvořená Fedem no z toho března už je fuč, většina já nevím, jestli jsem to ukazoval, vlastně ne, já si myslím, že jsem to neukázal na těch, já jsem totiž vlastně před týdnem, že jo, nebyla videoanalýza, já si myslím, že jsem to neukázal, tak já to ukážu zase příště, jo, jakmile, jakmile to půjde, tak já to zase někdy ukážu, když tak si to, vlastně já si myslím, že jsem to zmiňoval v nějaký textové analýze, že už většina z toho je pryč, a teď se nejsem úplně 100% jistý. No to je jedno, tehdy to bylo prostě vyhoněný podle mého názoru docela dost tím sentimentem, který a který byl teďka, teďka hlavně z toho sentimentu pozitivního spíše profitu nebo spíše evidentně profitují akciový trhy. Koukneme se rovnou na to, koukneme se, jak, je na tom akci, jak jsou na tom akciové indexy. Koukneme napřed Nasdaq, protože ten je na tom podle mě asi nejlíp. Nasdaq umazal skoro 80% z toho celého medvěda tady. To je fenomenální úspěch. Uh, tím pádem jsme prošli přes FIBO 60, 61,8% 60, a přes ten tzv. Golden Ratio, což je 65%. Je velký technický úspěch rozhodně. No a teďka jsme už v podstatě jako jednou, no, jed, jeden, krok od, to, od dosažení toho vrcholu. No. Jak ten trh je samozřejmě docela dost přepumpovaný, dle, uh, dle denního RSI, už se držíme poměrně dlouho, nad těmi 70 body, což je samozřejmě dost rizikové, může se to každou chvilku řekněme obrátit. Máme vrchol na cca 8, téměř 80 borech. je to už hodně přepálený, takže jako pozor na to. Tak, tady víc asi k tomu nemám. Myslím, pičko je na tom velmi podobně, vlastně tam, tam taky vlastně, ne, tady je to něco horší, jak jsem říkal, jo. Tady jsme ještě nedosáhli těch cc 80%, ...umazání právě těch, těch ztrát z toho minulého roku, že tady je to něco slabší. On zas na druhou stranu nezdek, měl za sebou mnohem větší propady. A... Pokud si... Já teďka se nesu jistý, ale tam to bylo o dost. To znamená tady k tomu load, na, na SMPčku to bylo, máme load 27% dolů. Tady je to... No mylou. tady, tady máme No tady to bylo mnohem víc, je 37% až. Až dolů, takže NASDAQ jako je mnohem, mnohem silnější, ono to vypadá na první pohled, že, ty, že, že, ten jako nárůst byl menší, ale ve skutečnosti jako, že ten výkon je vlastně stejný nebo velmi podobný, ale není tomu tak. tak každopádně SMP se S&P 500 dostalo taky hrozně daleko, jsme u rezistence 4540 bodů, kde ten trh byl vlastně naposled někdy v dubnu minulého roku. A takže to je jako určitě fenomenální úspěch. A hlavně ty posledních pár týdnů je to, to strašnou sílu. Taky už je ten trh docela dost přepumpený, ale není tak přepumpený jako nezdek. Tady ještě možná nějaký jako impulzy nahoru, že se to trošku vyčistí budou. Ale co se týče právě VIXu, já už jsem to zmiňoval, tak uh, my jsme na, my se, pokud ten VIX bude klesat tady tím a tím tempem, tak se klidně můžeme za pár týdnů dostat k těm 11 až 12 bodům, kde jsme byli naposledy a uh, v podstatě těsně předtím, uh, v 2020, tedy před těmi největšími propady. A jakmile se VIX dostane na tyhle úrovně, tak je to jako totální red flag. Uh, může to ještě samozřejmě, že tady je prostor, může to jít ještě dolů, ale jako co se týče bylo by byl potom jako pořádně, pořádně jak si to rozmyslel, tak řeknu. A co se týče rasla, tam taky byly nějaký pohyby, i, i ty low capy docela dost teďka ty poslední zhruba 2-3 týdny, tady bylo evidentní, že to chce nahoru, ale taky jako když to srovnáte právě s tím, jak vypadá SMP a NASDAQ, tak to je nebe a dudy. Na to hrozně, je to jako extrémní rozdíl. Tady už asi nic. Koukneme v rychlosti na dolarový index, kde jsme byli u obraze. Tady jsme ztratili support, který byl kolem těch 103 bodů. A vypadá to chvílema, že asi dojde k dalšímu poklesu, protože ECB právě zvedlo sazby hnedka druhý den. Zatímco Fed teda učinil tu pauzu. Takže to je samozřejmě tlak pro pokles toho amerického dolaru. Že americký dolar, já to teďka nevidím upřímně. Kdyby, kdyby Fed zvýšil ty úrokové sazby teďka na tom zasedání, tak jo. To by byla pumpa určitě nahoru. Ale vzhledem k tomu, že teda došlo k pauze a zároveň něco šlo za sazbama nahoru, tak jak je tam, on pořád jako, samozřejmě ten FED má pořád mnohem výš ty úrokové sazby než je CB a ono se očekává u ty Evropské centrální banky a u dalších i centrálních bank, že teďka půjdou ještě nahoru no, se sazbama, zatímco teda FED jako už zapauzoval. Tak, ještě poslední věc už si ukážeme, jestli mě teda ještě nic nenapadne, já si myslím, že to stačí, aby to nebylo příliš dlouhý. I přes všechny ty věci, co se teďka staly, přes uh, vlastně jak Binance teďka čelila těm problémům, Coinbase taky má ty stejné problémy v podstatě, tak největším vítězem je Bitcoin v těle těch chvílích, protože nám vzrostla bitcoinová dominance, Téměř 50% a já bych řekl, že tady tahle ta rezistence je proražena. Bitcoin z toho vytěžil maximum, altcoiny dostali strašnou bídu, ukazovali jsme si to v... Myslím, že jsme si to na streamu ukazovali, nebo na... ne, neukazovali vlastně, na to jsme neměli, myslím, čas, a že jsme si ukazovali jiné věci, ale zase to určitě doženeme, případně v dalších streamech, videích a tak dále. Určitě si to i uvedeme ještě na, uh, určitě si to uvedeme ještě i v uh, textových analýzách na magazínu. Každopádně Bitcoin to vyhrál. Protože Bitcoin, Bitcoin oproti tomu altcoinovému trhu si udržel mnohem více hodnoty. Naopak tam bylo evidentní, že prostě z altcoinů mnozí utíkají a fakt schovávají se do toho Bitcoinu, což se právě projeví v té Bitcoinové dominanci. A mimochodem i u USDT dominace rostla. Koukneme se na to. Jo. I tady je ta dominance, teďka ty posy, a to je, to je, měsíční, jo, proto to vypadá tak jakože že skoro jak kdyby se to nehlo, ale když se podíváme na ty úrovně, tak jsme zpátky tam, kde jsme byli na začátku letošního roku. V vlastně. Tak jo přátelé, já se s vámi už loučím, pokud se vám dnešní video líbilo, což doufám, že jo, doufám, že to bylo pro vás informačně hodnotné, jestli se něco nového dozvěděli, něco nového pochopili, něco nové se jí doufám naučili. kdyby náhodou vám nebylo něco jasný, tak se určitě zeptejte v rámci komentářů a pokud jste zapomněli dát like, tak určitě dávejte lajky a případně dávejte odběry kanálu. A nezapomeňte, že na následujícím týdnu bude stream ve středu 19.00. Já vlastně mám já to řeknu asi, víc, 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 úplně se jako více rozhodnu ve středu. Já mám totiž ten nápad, že spíš jako ty streamy ze čtvrtka přehodím úplně na ty středy, protože ty středy se mi tak jako hodí. více, na to i dává v logiku z pohledu toho trhu, že vlastně máme za sebou půlku těch běžných, toho běžního obchodního dne, tím pádem je to mnohem více relevantnější. Ale ještě se rozhodnu ve středu, když tak vám to potvrdím, jestli ty streamy budou už navždy od ve středu v těch 19 místo čtvrtka 19. Tak jo, definitivně se s vámi loučím, můžete si zbytek víkendu a mějte úspěšný následující týden, mějte se na zdar.